Pepi a Černá princezna Žila byla jedna chudá vazačka košťat, jejíž muž zemřel již před lety. Bydlela se svou dcerou a synem ve staré rozpadlé chajdě na kraji vesnice. Její dcera se jmenovala Nany a vazačka ji měla radši než svého syna. Ten se jmenoval Pepi a byl jejím nevlastním synem. Matka Nany dnem i nocí rozmazlovala. Dívka doma nemusela nic dělat. Jak se matka dostala k nějakému pamlsku, okamžitě ho nabídla dceři. Syna krmila jen chlebem z otrup. Přesto z něj vyrostl silný mladík, protože mu sedláci, kterým chodil pomáhat, vždycky podstrčili kousek špeku nebo chleba. Každou práci v domě, na poli nebo na zahradě musel zastat Pepi. A i když ji dobře vykonal, slýchal jen ty budíš k ničemu, ty lenochu. Až si jednoho dne řekl, že už tu nespravedlnost snášet nebude. A jednoho brzkého rána se vykradl z domu a vydal se po selnici rovnou za nosem pryč od Macešina domu. Po mnoha hodinách přišel do hustého lesa. Cesta se brzy začala zužovat, až zmizela docela. Odvážlivec došel do houští a ztratil cestu. Vylezl na nejvyšší strom, který našel. Rozhlédl se a uviděl, že se nedaleko mezi stromy myhotá jakési světélko. Slezl ze stromu a začal si klestit cestu houštím, až dorazil na širokou louku. Na ní stál rozložitý zámek a uvnitř se svítilo. Pepi sebral odvahu a prošel zámeckou branou. Pak pokračoval z jednoho zámeckého sálu do druhého. Všude zářely lustry a svíce, ale nikde ani živáčka. Až došel do hlavního sálu, kde stál dlouhý stůl, prostřený zlatými a stříbrnými příbory, nejlepším porcelánem a těmi nejvybranějšími pokrmy. Mladík dlouho neotálel, usadil se k tabuli a dal se do jídla. A že měla hlad, hodoval skoro tři hodiny. V tom vstoupila do sálu mladá pana oděná v černém. Halili ji černé sukně i černý závoj, přes který jí nebylo vidět do tváře. Přátelským tónem cizince oslovila. Těší mě, že si našel cestu do mého zámku. Jen hoduj a odpočiň si v místnosti vedle jídelny. Na lidskou duši čekám už roky. Jen člověk mě může osvobodit. Když mě totiž kdysi požádal o ruku zlý kouzelník, odmítla jsem ho. A tak mě zaklel, abych tu, co by černá pana, čekala, než někdo přijde a osvobodí mne. Udělal bys to pro mě? Pepi zíral s otevřenou pusou na panu a odvětil. A co pak tedy musím udělat? Musíš ke mně nastoupit do služby a hlídat mé koně. Není to ale jen tak bude ti hrozit velké nebezpečí. Varovala ho tajemná dáma. Žádný kůň se ti nesmí ztratit. Mládenec rychle přikývl, představa, že bude bydlet v tak krásném zámku a jíst do syta, ho zlákala. Dalšího rána se notně nasnídal a vyhnal koně na pastvu. Usadil se pohodlně na kameni a pozoroval, jak si koně pochutnávají na čerstvé trávě. Vytáhl si k tomu zbrašný svačinu, když v tom k němu skroví přiběhl cizí pes, prosebně na něj hleděl a Pepi dokonce slyšel, jak přisku kručí v břiše. Ale to je mi vybraná muzika. Usmál se na něj mladík. Jen pojď, pojď sem a slupni to, lákal ho. Pes nezaváhal ani vteřinu a na Pepi ho promluvil lidským hlasem. Děkuji ti. Tady máš ode mě píšťalku. Budeš-li v nouzi, zapískej na ní a já ti pomohu. A už byl zase jedním skokem zpět v lese. Koně se mezi tím poklidně pásly na louce. Mladý hlídač zrovna jednoho z nich hladil po hřívě, když v tom se z lesa přiřítil obr vysoký jak urostý smrk, v ruce měl pevnou, dlouhou hůl a namířil si to k Pepimu. Ten byl ale rychlejší, sáhl po kameni a plnou silou ho vrhl obrovi do obličeje. Obluda padla na zem. Jenomže roztržkou se splašili koně a hoch nevěděl, co dřív. Marně se snažil koně dohonit a svolat dohromady. Slunce se už pomalu klonilo k západu a mládenec neměl lapeného žádného z koníků. Tu si vzpomněl na raní příhodu, sáhl po píšťalce a zahvízdal. První kůň se k němu přiřítil na to tata. A do západu slunce svolal Pepi Dostáje všechna zvířata a vydal se zpět do zámku. Unavený si sedl ke stolu, který byl opět prostřený. Když se posilnil, vešla do sálu tajemná pana. Nyní však byla od hlavy až po prsa bílá. Zmizel i černý závoj a mladík si uvědomil, že se jedná o překrásnou princeznu. Mile na něj hleděla, záhy ale opět zmizela ve vedlejším sále. Když se Pepi vzpamatoval z překvapení, přemohla ho únava, padl do saténové postele a usnul. Dalšího dne znovu vyhnal koně na pastvu. Po druhé si sebou vzal pro jistotu železnou tyč. Koně se opět pustili míru milovně do jídla, znovu však přišel obr, ještě silnější než jeho předchůdce o den dřív. Pepi sevřel tyč a rozeběhl se proti nezvanému hostu. Obr vytrhl ze země celý strom i z a chtěl ho hodit po mladíkovi, avšak ten byl rychlejší a mrštil železnou tyč obrovi do čela. Netvor padl jak podčatý strom. Pepi to tedy zase zvládl, ale je, oh yeah. i tentokrát mu během souboje s obrem utekly koně. A zase mu pomohla píšťalka, jedno hvízdnutí a koně byly zpět. Jakmile se Pepi večer usadil u stolu, přišla za chvilku opět pana. Byla bílá až popás. Vděčně se na něj usmála a zmizela. Teď už zbýval poslední, nejnáročnější den. Třetího rána vyhnal Pepi koně opět na pastvu. Kolem poledního se z lesa vyřítil další kolos. Strhla se dlouhá, vyčerpávající bitva. Pepi do obra bušil svojí železnou tyčí, ten si s ním pohazoval jako s malinou. Mladík několikrát skončil na lopatkách v trávě, přesto se mu nakonec povedlo obra trefit tyčí mezi oči, až po mnoha hodinách obluda padla. Když Pepi procházel kolem těla svého soka, Všiml si nedaleko v lese v mechu kamenného poklopu, otevřel ho a vydal se po prudkých schodech rů. Ocitl se v jiném světě, ve kterém bylo vše obrovské. Právě tady jeho protivníci bydleli. Jejich dům byl plný pokojů a komnat, které byly naplněny hromadami zlata. Do kapes si nadspal, co se mu jen vešlo, a pak se vydal zpět. Koně se ještě pásly na louce, Pepi je tedy zahnal do stájí a vydal se k zámku. Jak se v něm vše změnilo? Sály byly plné světla, hrála v nich hudba, voněly tu čerstvě nařezané květiny a po chodbách cupitalo služebnictvo. U vstupu do hlavního sálu čekali krásně odění hosté. A když dorazil i Pepi, přišla mu v ústrety povědomá princezna za ruku vedla svého bratříčka, bývalého psíka. I toho zaklel zlý kouzelník. Princezna Pepi ho vděčně objala a tisíckrát ho políbila. I on se na ní lásky plně podíval. Pak byla svatba. A že byl Pepi velkorysý, odpustil i nespravedlivé maceše a poslal pro ní i pro nevlastní sestru kočár, který je obě přivezl za ním na zámek. A tam, pokud neumřeli, žijí všichni dodnes.